prostorách úřadu v Hošťálkovicích byla velká sláva. Své ano si zde po 50 letech společného manželství opět řekli manželé Kristýna a Karel Komárovi. Jsme měli v Hošťálkovicích velkou slavu, protože jsme slavili zlatou svatbu manželů Komárových a bylo to po dlouhých neskutečných 14 letech, kdy v Hošťálkovicích oslavili snoubenci toto krásné jubileum. Manželé Komárovi zde vstoupili za zvuku slavnostního svatebního pochodu. Starosta připomněl životní příběhy obou manželů, jejich rodinné radosti a také zájmy a koníčky. Zástupce obce také oběma znovu snoubencům poděkoval za jejich celoživotní práci. Jako slavnostní hudba zazněla píseň Maximálně příhodná, která pobavila jak manžele Komárovi, tak i přítomné hosty. Manželé Komárovi jsou velmi vtipní lidé a oni dokážou si udělat legraci sami ze sebe, tak v rámci tohoto dnešního slavnostního obřadu si nechali zahrát písničku Komáři se ženili. Následoval manželský slib. Úřadem pak zaznělo dvojité ano. Po znovu obnoveném manželství si manželé po 50 let znovu vyměnili snubní prstýnky, včetně políbení. Znovu obnoveným novomanželům Komárovým bych chtěl popřát do další 50, hlavně pevné zdraví, spoustu lásky, pohody a radosti nejen z dětí, ale nyní z vnoučat a možná v nejbližších chvílech i pravnoučat. Na závěr ceremoniálu si aktéři symbolicky připili na zdraví do dalších společných let. Popřál bych další 50 roku života a jim to tak ještě dlouho vydrží tak do teďka. No. Jako si myslím, že jim to zatím drží a že jsou ještě oba dva zdraví a silní ještě do života. No. Hlavně zdravíčko, ať mají oba dva, protože už ty roky mají určitě, no ať dál spolu fungujou dalších 20 let aspoň. Jo? A hlavně další vnoučata, ještě pravnoučata. Z Hošťálkovic Radana Doležilová. A tady máte ještě od nás takový pamětní list.